Tak jo, tak jdeme. Lizo, pojď. Tak vylezte kluci opálení, no, šup, šup, šup. Dobrý. Tak já běžím zprava. To je zleva, promiň. Jo, dobrý, já už to taky běžím. A běžím, jo, běžím. Najďte dole. Tak jsem tady mal kde? Já neslyším Kubu. Vizár dole. Tak můžeš. Tak běžím. Tak běžím, jo. Daj dole. Bacha, Wizard vpravo, nahoře. Má 5 vteřin, jo? Jde jsem Knight, jo, ze středu, pozor. Dobrý, je dole. Tak jo, tak já běžím, jsi tady sám, můžeš jít. Běžím taky už. Vende. Bo? Běžíš? Jde tam. Je tady najde, jo, tak bacha. Běžím. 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 Jde tam Knight? Tak běžím, jo. Vidím, a tam Knighta ze zhora, to je ještě rovno. Já jsem tam třeba tam Knightovi na středu. Wizard vlevo nahoře, hele, Kita, nebo tady je se mnou. Dám asi 5 vteřin, jo, pak se mi to přepne. Takže pak půjdu. Dobrý, můžeš? Vende? Běžím? Jo, dobrý. Jo. Tebe budu kejchat, nelegněte se, jo. Nebo nebudu? Kurva, sorry. Ale být za kolik máš čas ještě? Pohoda. Běžím. Běží vám tam 2 Knighty napravo, jo, se středu, tak pozor, si dejte. Běžím. Nějak pozadu, jde o 3 vteřiny. Běžím. Jo. A už poslední runa stejně. Vizár dole.
Můžu jít? Tak jo, mám buff, tak můžeš Lende. Jo, jo. Už pěše. To už je stejně poslední asi, ne? Teď. Ale jsou tam možná na středu najti, tak bacha. Běžím. Jo, dobrý, už to máme. Jo, byla pohodička tohle. To ano. Paráda. Doufám, že mě padne. Moldering Taky jsem nic. No, kůžeme rychlej. Jo, je tam. Kit má? Máš ghosta? Vytáhni ho. Hele, Na to čekal celou dobu. Už to budu moc říct. 7, paráda. Super. Hele, dejte mě vteřinka, tam budu poprat ammo, protože jsem úplně vyšťavený. Já mám 300 jenom, ty to máš dobrý. Jo. Kde myslíš? Jako my jsme to zkoušeli se schovávat třeba i tady. Jako tady takhle. A to jako nepomáhá, no. Ale otázka. Black Spindle 300? A nebo nějaká ta 1000 yard sniperka? Od Shimi. A machine gun. Když si sebe hodit Thunderlord 310. To já nevím, hele. To je docela takový těžký říct. Ale hele. Ještě jednou, to Black Spindle a co byla ta druhá snajperka, co jsi to říkal? Hele, tak se na mě podívej teď. Jo, Tuhle tohle. sniperku na 4 Ale rány. ta má dobrý jako ty, no, ta má dobrý perky. Hele, Já No. si myslím taky. A mě jde o to, že pak buď to tenhle machine gun, anebo Thunderlord, jo. No, to je těžký, no. Pokud umíš mířit z Black Spindle, že jo, a bude ti to furt nabíjet, tak asi bych preferoval Black Spindle. No ale to je jedno. Tak já zůstanu na středu tady, pokud nikomu nevadí. A tak s damagem nebude mít problém stejně, takže. No, to si myslím, že vůbec. Nechávám si asi ne, já si Touch of Malice nenechám, teď si beru Thunderlord, ne, já nevím, jestli si mám si taky dát Thunderlord nebo Black Spindle, no. Ne, já si vemu No, tak takhle. máme i, máš Kubo šíp, ne? Jo, já taky. Jakubu neslyším, dobrý. Ale pojďte se rozdělit teda, ať víme, Počkejte, kdo já, co já budu pošlí na a tom tak, středu, to počkejte, bude já ještě lívnu, abych slyšel. Už, dobrý. Máte někdo nějaký oblíbený strany? Já budu na středu. Já bych taky zůstal na prostředku, no. Ale je mi to jedno. Já se přiučím k něčemu novému, takže já tam co zbyde, to je tak bude. Mně to je taky jedna, kam bude. Takže my s Kitem teda jdeme na střed, jo, když už jsme tady teda zvyklí. Vy tam bude říkat ten ze středu teda? Jo, Kit to bude hlásit. Jo, budeš Kite, ty jsi na to zvyklý, že jo, takže Jo. to nevadí. Tak jo, tak já tady už tak napravo, už tady jsem tak se hezky usídlil, dobrým. A ještě, aby tak jsme si to zopákli. První teda tady ze středu, po druhý taky ze středu budeme skákat vpravo a po třetí zleva. Jo? No to stejný, takže dobrý. Musí dostat všichni nahoru. Jasný. Jinak teda, když tak ty máš jak Maury damage? No dobrý, pro mě, víš ty, jak půjdu já.
To je jedno jak chceš, ale Téhle, to je jedno, Asi- no. Já si myslím, že Trabizu asi, že má Kuba větší damage, tak když tak tam běž ty. Hm. Spíš. A Maugery, ty chceš co? Mám to vzít já, nebo to chceš vzít ty? Jo, co, plošinu? Mhm. No, já ji klidně vezmu, nebo já nevím, to je asi jedno. jo, takže to bude Jako s končit damagem 12, podle tak mě ještě, problém OK. nebude, takže jako. Jo, ale, Jo, ale takže stejně je lepší se domluvit, kdo to bere, víš, a to nebude... Dobře, tak u nás, Kyté, ty budeš koukat na ty, že jo, takže já to vemu. Jo? Jo. Dobře. Tak u nás to teda bude Maugery a tam na Tady dole to budu já a vlevo to bude Bizo. Jo, nalevo by to. OK? Tak můžeme? Tak Jsem jo, ready. tak jo. Startujeme. A ty teda, kdo bude první? To jsme si ještě neřekli. Tak můžu Kam? první já, jestli teda chceš. Jo, víš co, první teda jsem Max. A potom půjdu druhý. Mám když třetí, když ještě budeme střílet. Ty vole, Jo, já jsem měl šípy. heavy. Jsem si Tady dal. taky teď napadalo dost. Si nabiju ten. Tak kdybyste chtěli někdo orby, tak vám udělám na Nightovi tady. Pak na žlutém. Na středu budou. Ne, to byl tak. Teprve to jdou najít. Dej night. Tak, středové je dole. Pravo dole. Pravo taky. Tak se jdi připravit, Kyte. Ale takže levá, Prava. pravá. Pravá. Střed mám. Šíp. Ježíš, pro mě jsem se jenom, že půjdu první já. Nebudu měl. Kastřím ten druhý teda, jo? Šíp. Já se nestřílel, tak střílej to Max. Sorry, teď jsem vám tam možná udělal trošku. Jo, já dám třetí. Ještě tam asi je. Tak, 9, 8, 7, 6. Jaj, do mě střílí ten nadrbanej, ten akolita nahoře vpravo. Ale tady se nám hodila ta bublina. No. Aha, Jo? jasný, já jsem byl moc vepředu teď. Asi. Já jsem byl moc vepředu s toutou. No to je jedno, jak to vypadá na damage? Tak už se rozdělíme. Kolik má damage? Má to cenu ještě nebo? Má dost, dole to. Jo, má to cenu, to dáme. Když se nám bude lepší dotace, tak mu dáme trošku moc. Bude v pohodě. Je tam právě, že sejmul ten akolita, no, jak střel zprava. No tak Ten drobě nadrbaný tam srač. ten mě to. Jsem taky měl na kánku, to bylo jednou. Já jsem byl hlavně moc, hele bacha, už tam se ves. Možná tu bublinu trošku blíž. Hm, Mě vůbec neviděl. Ani jsem neměl nabitou. asi jo, já se posunu pak s tou, nebo s tou červenou bublinou jsem byl moc vepředu. Tak, najti. Ti jsou dole. Pravé dole. Levou dole. Takže pravá. Pra- Levá.